Já vás zdravím lidi, tady Mikeš u dalšího streamu, pravděpodobně zase hodinovýho, pak zase bude následovat takos, pak bude následovat spánek, to je nějaký blbej save tohle, já jsem to tady fakt takhle uložil, komunitní centrum zřejmě, 18.2. Tak no, hrajem hru. Zítra se do práce k zubaři, takže spoustu příjemných věcí. Nicméně hodinku v South Parku znamená, že jsme schopni splnit nějaký ten úkol asi s těma gotikama. S gotikama víc úkolů tady momentálně asi možná je, ale nebudem si je plnit teď. To pračlověda, tam mně chybí jedna věc, hra na schovku, promluv s rančerem. Jo, tadyhle k tomu úkolu s tou ogriní, já jsem to koukal na video a má chyba byla, že jsem asi prostě měl, že jsem neměl v partě zrovna zvolenýho Stena. A ta ogriňa má 20 000 HPček. Což je trošku moc. Což se nedá, vlastně ten borec, co to tam dělal, byl už na 11. levelu a měl těch HPček někde přes 2000, takže 4x víc než já momentálně. Tak, musíme najít rychlý cestovatelský bod, což je tady. A přesunu se teda do té školy. Takže teď už pro ně máme. Oh please. What goth kid walks around in those clothes? Sakra, já se musím zase převlíknout, jo. To je pěkně trapný. No, to už trošku otravuje tohle. Gotické oblečení. Gotické rukavice, není problém. Wow, he did it. Nice. Yeah, but he's still not goth. He'll have to pass the final test. You may look goth, Frodo, but can you dance goth? Less enthusiasm. Totally fucking bullshit. To je monster, la. Ty vole, to nebude. I'm feeling the rage. Tohle není úplně. To co bych chtěl dělat. Asi ani nic. Nice try, Frodo, but you dance like a freaking pop star wannabe conformist. Yeah, better luck next time, loser. Takže něco jako. You can't dance goth, so just stop wasting our time with your posing. Jak jsou ty taneční. No, to je trošku. Sakra, to íčko mě dělá problém, ty. Tohle mě dělá problém. By mohlo jít, ne? Udělal jsem dvě chyby velký. What do you think? He's pretty goth. He's pretty goth, right? Yeah, that was pretty good. I felt his pain. All right, new kid, you've officially proven yourself. Yeah, just tell us where you need us and we'll be there. Fajn, jsme se získali. Další 4 přátelé. I'll show you how these people souls if you want. Jak líst lidské duše, no, to se občas může hodit. Zase jsme povýšili. Not bad. Vůbec není bad. A
Tě nemůžeme otevřít. Zasáhni svůjící pomocí devastujícího blesku. Vyloženě. Vyloženě to ničeho teďka strkat nepotřebuju. Ještě dva perky. Ta dostáváš velmi snížené poškození. Tam píše, dostaneš dvě pipí, pokud použiješ léčící předmět. To není špatný, ale jelikož se healuju docela často, tvůj první útok v boji způsobí extra poškození. A tvoje zbraně udělí dodatečné poškození. Jo, to by šlo. Ještě úkoly. Tady se dostáváme do té fáze, kdy musíme se rozhodnout, na jakou stranu se přidáme, což je další RPG klišé, že jo. V boji s Kylem proti Cartmanovi si promluv s Kylem vzadu na jeho dvorku. A chceš i bojovat s Cartmanem proti Kylovi, promluv si s ním v Koopa Keep. Mě docela zajímalo, kde na mapě jsou ty. Jsou ty elfové teda. Bude někde tady, ne? Jasně, super, jakože téměř sami sobě na dosah ruky. No, takže přidáme se na stranu Cartmana, to je jasný. Takže si odcestujeme do. Přijdeme sem, na tu jeho zahradu teda. A můžeme si něco koupit fermory. Welcome weary traveler, would you like to see my wares? Vybavení, zbraně lepší, léčivý lektvar. Lektvar many, tyhle ty věci jak nějak teďka nepotřebuju, já se potřebuji podívat. A co tam mám de facto za inventář a jestli nemám úplně nějaký vylepšení. Co se týká ztratové, co to asi nebude ono. Nemám. Sbírka, přátel. Nějaký klíče. Jsou vlastně úkolový předměty. 6 nových přátel. Jdem si pokecat. Come, Sir Douchebag. It is time to summon our forces. Simply call them here and your dedication to Koopa Keep will be complete. Vyšplhej na věž, okay. Give you a title worthy of your deeds. By the power of Mandaloth, third born of the Red Guard, and by the glory of Trast, I hereby anoint thee Commander Douchebag, with all the rights and privileges accompanied therein. Eric! Eric! We know where the elves are hiding their stick. What? Really? We just intercepted their messages on Twitter. You mean you shot down their message, Raven? Right, we shot down their raid. And the evil elf king is hidden a stick inside his desk at school. Of course. Kyle hid it in his desk. Citizens of Koopa Keep, we know where the elves are hiding the stick. I told you they were cheating. And now we shall march on the skew and make the hallways drip with elven blood. Huzzah!
defenders of freedom! I thank you for your courage and your audacities in joining our fight! Tonight, we are no longer the humans or the Goths. Tonight, we unite as one! I feel like such a Homo sapien right now. The humans are here! Ooh, they blew their horn! Blow ours, Butters! Guys, flank left! Goth kids, prepare to attack from behind! They've barricaded the entrance! The elves are up to their old Jew tricks again! Find another way in! Take out the barricade from behind! Takže dělení příběhů. Tak to mě zajímá, co jsem měl přesně dělat. Try the cafeteria. There's a door by the loading docks. Go! Může trefit. Ale ne laserem. Nemůžu. Mě zbývá jít samozřejmě dozadu. Jsou ty nazi zombí, ne? Asi bude boj, asi už. Co se týká boje, jde chrapu. Asi už dostali od někoho do držky. Další. Tak dáme příkaz. Yes, sir. Na utrvení? Hey, I'm healed, except for on the inside. We locked it so nobody else could get in. Here. Otevře nám dveře. Uvolni se. Jen to je oheň. I'd check my drawers if I was you. Maybe you should see a doctor. Divné, že jsou tady všude rozsekaný. Tak kámo, pojď, pojď, ukaž mi. Jak užijte oheň? Se nepůjde, zkusím tu pěst. Jo, to je ten čipunčák. A, ah, máme ho. Slotron. OK, pane Slotrone. Krysa. Mrtvej. Už je další. Narážka na RPG hry, že jo, ve správný hře. Každý dobrý správně PG, že se na začátku zabije krysy. Zomřoval. Může to tady nějak odklidit ten bordel. Asi nedá. Tak, trošku toho lootu. A tam bychom mohli trefit. Mohli by je to zabít. Asi to i zabije, protože oni stojí ve vodě. Dobře. Prodejní automat, hezky.
see my friends' screaming faces! To není Kenny. Basketbalový míč jako zbraň. Rychlý lůk. Ty vole, co děláš? Je to zabije, ale my do toho můžeme klidně chodit. Je to zajímavý. Humans keep out. Co je? Mrtvej. Musíme odpálit. Kročím dál. Jen dopsal, tuším, že doktor Sova psal do chatu, že stačí před soubojem takhle omráčit nepřítele a získáme výhodu v boji. A tohle jsme nestačili, ale ten jeden už by měl být. Což je? No, obživnu. Ohnivá hůlka. Už mám ohnivou hůlku. Ty vole! To nic neudělal. Ajajaj. To je trošku problém, jsem se vzdal trošku jednoho kola. No, zvolím. To ladivo bouří. Není problém. Ty vole, a nic jsem nevykryl. Tak, ještě jednou muši. Já jsem chtěl zničit ten štít, ale... To je X-ko, to trošku funguje jinak. Trošku funguje jinak, než by člověk chtěl. Tady ještě mrazivý trichtýř. Dáme klasiku. Přeci jen si to expíme už na nejvíc. Způsobuje nasrání, což je důležitý. Já nic nevykryju. Trošku uzdravíme. Nemusí jak umřít. Čím dřív tím líp. Krvácení, ale... Už dáme. Už dám je, kdyby nechtěl. Výhra. Is our. Nekromantové rukavice, hurá. Vypadá nadějně.
Tak, můžem projít dál. Nová zpráva od Cartmana. Sedím na hajzlu a pokládám velký smradlový kabel. Veliteli Dutchbagu, pořád jsme tu zablokovaní. Povoluji použití smrtelných útoků, zautoč na barikádu z boku. Jo, to je v pohodě. Motherfucker. Další borec. Jo, zničili jsme. Jak se to jmenuje? Větrák. Hodíme tam. Já jsem nechtěl. Pátky. Já chtěl loot. Dveře jsou zamčený, takže musíme tam. Cartman tu někoho zabil. Stay back, you guys. Something is seriously wrong with the hallway monitors. Help, please. That's Gary Nielsen. Don't touch him, he's ginger. We came to school the morning after the earthquake to report for duty. We didn't know school had been canceled. We heard a sound from down here. Found this green goo. It was everywhere. It changed the other hallway monitors. Served you right for being a patsy-ass hallway monitor in the first place. Something in the goo. Somehow that green goo makes ginger hallway monitors even lamer. Aj, 1500 HPček. Oh, je to další. Perfektní vykrytí. Není problém. Už má furt tu hůlku. Má 500. Já ho zapálím, nejdřív si máme to nejdůležitější. Jo. Sníže. Dáme to rovo kladivo. Akorát oni měli ochranu zas. Ajej. Ono bude úplně easy, jakože oni mají tu ochranu, jsem na to úplně zapomněl. Můžu 3. No, mám jeden útok, jo. Jste 11, ty vole. Jsem rozehrál hodně blbě tohle. Tak, co teď?
Měl by ses dohýlovat, kámo. Jak to že? Můžeš použít jenom to. Léčivý lektvar malý. Nelze konzumovat jídlo, proč? To je trošku problém. Mě docela dostanou. Bude za chvíli tuhej. Aha, já jsem taky tuhej. Ty vole, jak se bráň? Aršule. Problém je. Čtyřikrát kombo. A hlavně už umřel, to už bychom teoreticky mohli zvládnout. Oživ takem, takosem. Taky. Už dáme. Za jedna. To je trošku málo. Hit that. Se nedá bránit tomhle útoku. Mám živ. Nebo zdrá. Zabil ho, a nevadí. To jako fakt obživnu. To má zase, on je zase full? Tak to je nemilé. Ty tam ležel úplně tuhej. Pálíme. Vyléčíme se trošku. Škoda, že nemáme žádný PP, ale... Je, proč ty útoky jsou tak nesourodý? Opravdu je důležitý se na to dívat, no. Bůjel. Omráčíme. Skoro zabil to. Za 600. On je omráčený, on teďka nic dělat nebude.
Tak to ale zesílení. Krill. Už je jsem mrtvej, ale musím ho zabít. No co s ním, tyjo. Zdrhnu. Dobrá. Tak nějak to jsme potřebovali. Léčení. Šus, Mirku. Vítám tě v South Parku. Já jsem byl tak zabrán do boje, že jsem si tě možná všimnul pozdě, ale... Co to tady je? Nějaká taška, jak se k ní dostat? Sound up, Sergeant. Takže tady mizerná kyselina. To jak se dostanu k té tašce? Možná buk. Takže tady kyselina všude, která mění lidi na zombíky. Jo. Že mě to zranilo. Vypneme elektřinu. Kde se zapne? Ty mě honěj. Dobrý, nechali mě bejt. Úplně s nima bojovat nepotřebuju. Momentálně. Nechte mě, vy na cestě. Tyjo, tam něco chytlo. Zdrej. Tak, teď můžeme zapálit, když to vyjde. To je moc. Máme tam záludný svítila. Ne, to nejde. Tak tohle. Ne, musíme je pozabít. Vlastně ani nemusíme, ale...
kvůli expům. Kvůli těm pár expům, my jsou tady z té oba dva. Musím podat tuhle hůlku. Musím nějaký změnit. Mrtvej, vyřeší no. Musím podívat do inventáře, protože... Proč mám tuhle hůlku? Ona je docela silná. Plus 50, odenkne sílu ohně pomocí snadno ovladatelného bezpečnostního vypínače. Při perfektním útoku sníží obranu cíle, udeř bezvěrce vulkanizovaným hněvem. Ještě tam tohle kladivo teda. Ještě mám to kamené. Taky hustý. Měl jsi přeházeli všechny věci, ty. Mágová čapka, mágová roba, ohnivé poškození zvýšeno, nekromantové rukavice. Se nám tyhle. Vidíš. Jo, ještě looting. Tak, asi půjdem nahoru po schodech, nebo sem. Já to nemůžu vzít. Tak, po schodech. Se dají otevřít, ty co jsou označený zlatou. Mám jít tohle nebo ne, tyjo? Nebo mají sem? No to je stejně furt bojuju. Jinter. Tady se teda asi nějak... Otevřít? Mám malý medailon. Takže asi ven, jasně. We're breached. Battle stations. Hey, douchebag, let's see how you like some flaming dog shit. Look at. Get it, stand. Co jsem hážou? I'm zeroed in. Zvířata. Můžem sundu. Teleportujem se. Už na nás aspoň nestřílí. Dá se sem projít? Ne. Dá se tady projít? Ne. Ah, slaňovat? Ah, tam to bylo k čemu. Pro nás něco střílí, furt. Jsem asi neudělal dobře.
place. Didn't stand, you dirty elf. Stay still. Drží tu. Stand. To zapálil. Lock and load. Why you shit slinging asshole stand? To jo, to venku. Je to venku. No, to se nepovedlo. To se nic nepovedlo. Jsem teda taky nepoužil nejlíp. Použijem to rok kladivo. Zase měli obranu. Jednoduchý tohle. To je velice zapeklité. Léčí výlek tvar velký. Tak, ty si dej, léčivý lektor malý. Ještě řekni to, že nemám léčivý. No, už jich moc nemám teda. Hoří. Zase obživ. Není od nich hezké. Já bych si mohl doplnit PP. Což je který lektor? No a zapálím. Už je trošku lepší, pokud tě nebude léčivý dotek. Dáme do druida ránu.
Všechno jsem vykryl. Hrál dvakrát. Znovu obživnu. Tak. No, mráčím. 490. Dobrý útok. Mrtvej. Tuhej souboj. Dneska ty souboje teda nezvládám na jedničku, ale... Ale přeci jen. Katapult. Use your magic to open the front door. That's it. Hurry, open the door before they know what's happened. Push forward. I must save my strength for the final battle. Cartman se musí šetřit to. This ends here, new kid. Let's see you handle both of us. Got him. A sakra. Tak kdo? Sparky. Za dobrou obranu. Je imunní. Je dokonce imunní. To je zmetek. Ty on ho vyhýloval za 800. Čokoliv jeden mizerný. Byl trapný útok. Čuklík. Nevím, či tomu vlastně imuní. Víme si nějaký pípí. Od pípí. Tak ho dáme.
párky. Křupinky. Zas uzdravil. Ještě jednu zapálím. Hoř a plápolej. A můj prostě silnou ránu. On to odvrátil. To zmetek. Tak to je zhnusení. To je blbej útok tohle. Musím obživit kamaráda. Schopnosti... Udrám. Zase odvrácení. To moc není dobrý. On to dokáže zase odvrátit. To není fér. To je ono. Hit that. Léčivý lektovan. Nelze konzumovat jídlo. A kurva. By mohl zdechnout. On ho obnovil. Potvora. Spojeden potřebuje trošku heal. Stane na strany. Je úplně rozsekal a já teďka nevím co na něm mám úplně tak hrát, protože já se zapálím. By měl umřít. Umřel, uhořel. Od kdy bude stream? Už je stream. Měl by být stream. To se šlo nahoru. Vodka na mě není odkud jsme přišli, ty. Tak nahoru asi. Máme jako novou zprávu. Mám tady účet jenom, abych mohl lidem říkat, jak moc to stojí za hovno. Dvě vylepšení k dispozici. Tady na něj mlátěj, tyjo. Lektvar zesílení. Jo, dokdy? Odkdy? No, už moc dlouho ne, tyjo. Maximálně do těch 8.15. Kamenný kladivo, jsem to chtěl použít.
Man, I could be watching TV right now. A zase imunní, ty. Joachim. Feel my righteous fury! Oh, it's on! I'm gonna mess you up, dude. Nevím, jestli to fungovalo, ale... To kolik má ty ochrany, ty jo? Ne ty, ten? 169 brnění, jo. To je dost, to je teda opravdu dost. Něco vykryj. Tak to jsem nečekal. Ajajaj. Takos. Dneska mi to moc nejde, popravdě. Jsem unaven a musím brzy spát. Což teda... není úplně ta nejlepší kombinace. On je proti tomu imunní. A prostě zapálím. On se neumí bránit. Dutchback. Yes. See Dutchback. U těchto tvarů živení moc nemám teda. Dřevěná kuše. Stop dicking around. Utok. Dobře, já. Pro použití některých těch schopností je trošku na dlouhý lokte, nebo jak to říct. Problém je, že když to blbě zmáčknete, tak přijdete o celý kolo. Co tady děje? To je další rvačka. Skřínka, čipmončák, čekaj, jak má sundat. Umráčil toho svýho, ne? To byla přesila. 5 na 1. You
myself is gonna fuck you up. In your face! That was close. Krvácení na... Jinak další videa ze South Parku mám na svém YouTube kanále. Máš odkaz dole pod... To se nepovedlo. Máš odkaz dole pod videem. Čekal jsem se dělat. Taky dobrý, ne? Bill a fosse. Jdu nějaký divný lidi. Vektor oživení. Nice. A nechci poslední bitvu. Co je tady? Se někde podaří. Není náhodou, to nejde. Něco to ani nedá rozbít. King, this stick doesn't belong with a fat, racist liar. All right, Cal, you fucking asked for it. Go ahead and kick his ass, douchebag. New kid, Carmen is using you, can't you see it? He's a manipulator. You're just jealous because the new kid picked me as a friend over you, Cal. You've got one last chance, new kid. Turn around and fight Carmen instead. Do the right thing. Don't let him Jew wash your brain, new kid. Attack him, now! Make him shut up! It's not me you should be fighting, it's him. So pick a side. Kick his ass, douchebag. Musí brát stranu. Beru si út. Vyzná hukám. A pak by ještě doufám hra neměla končit. A boosta na straně Cartmana, protože i když ty sténové útoky, tyjo, tohle bude fakt hustý, hustý match. Jenom, že by ještě konec, protože tadyhle jsou neotevřený vlastnosti. Otevřím asi se dvakrát vyloženě. Perky k dispozici, nic, inventář, asi máme nový zbraně. Hvězdná hůlka, plus jedna poškození proti spícím cílům. Ještě to vypadá úplně trapně, ty jo. Je tohle ta sekající hraničářová čepel, jak je dobrá. Už tohle to je taky dobrý, ty. Hm.
basketbalovým. Nejlepší attack. No, tohle je těžký výběr. Ta hůlka i při perfektním útoku zapálí i cíl. Fajn, bude tě to mrzet. Kdyby takhle byl sám. On asi sám nebude. Asi zvýším. Tak tvar zesílení. Kolik máš? 1000 HPček. Co bych měl dát. Sakra. Moc za to teda nezapálilo. Ho mráčím. A je imunní, ale docela dostratil. Odkopni to. Dobrý. On je úplně marnej. On je úplně marnej. Nevinný útok. Zběsilost. Nevím, jak rychle, že to má mačkat. To je? Máme jako dělat. Už rychleji fakt nemůžu. Tak já nevím, co s tím. Tyjo, to byl terapeut. To na té kameře musí vypadat celá divně. Ho dobiju. Ale ne. To nechám, ať mě to odkoukne. No, to nemůže být tak hrozný. Nevydržel. Umřel. Klidně, odkoukni. To se nedá hrát, tohle. Kyle is dead. KKK hero. The evil Jew elf has been defeated. Great job, new kid. Goth kids, take the stick from inside his desk. Victory is ours. Hey, wait a minute. Our desks don't have insides. What? Desks at the school just have tabletops. No, but Twitter said that... Look over here. This desk has writing on it. Check my locker. Whose desk is that? That's Clyde's desk. Greetings, humans and drow elves of Zarad.
He took the stick. While you've all been busy fighting amongst yourselves, I have built a kingdom beyond your comprehension. I prayed for a way to destroy you all, and the solution came crashing down from the heavens. Oh no, it's more of that green stuff. With what I have found, I shall raise an army of the dead. But why? I banished him to be lost in space and time, and now he's all pissed off. So you see, fools, I control the stick and the future of the Earth! Clyde, you want a sandwich? Not now, Dad. I'm making a Ruler of Darkness video. Whoever controls the stick controls the universe. And my first deed is that I hereby denounce the human and the elf kingdoms and strip both kings of all their power. Motherfucker! Motherfucker. Oh, hello, boys. Can we speak to Clyde, please? Oh, Clyde's out playing in the backyard with his little friends. Hmm? Come and get it, losers! You can't do that, Clyde! You're lost in time and space! No, I'm not. Yeah, you are, asshole! Army of Darkness, defend the fortress! You're on my side. You don't have authority anymore. The keeper of the stick said so. This can't be happening. God damn it, I have fucking authority! Sorry, warriors and wizards. I'd love to invite you into my fortress of darkness, but I'm afraid you're too late. Too late? What do you mean we're too late? There you are, Butters. Do you know what time it is, mister? It is way past your bedtime. Oh shit, it's past our bedtime? Dude, I'm gonna get it! Clyde, it's past your bedtime. Hey, coming, Dad. Úkol dokončen. Nový úkol, jdi zpět domů. Tak, porážka jela. Co je důležité teďka udělat? Nic nového tady není. Tak v tom inventáři. To si taky nechám. Už můžu mít tu kapuci. Justý. Nekromantová rouba. Přidá 15 brnění. Akorát, že to funguje na ty zombie. Nekromantové rukavice. Nice. Pár dobře. Vypadá taky dobře. Vlastně je asi jedno, když nejsou vidět. Takže se tam dám tam ty, co jsem měl. Dubstep paruka. Jic. To je správně trapný. Tak, co se týká úkolů, ty tady mám.
Ten hlavní jdi zpět domů. Je pozdě, jdi domů, než tě najdou rodiče a dají ti za racha. Jo, to jsem udělal minule a unesli mě mimo zemštění. Každopádně tenhle stream už je u konce. Možná bude zítra, teď co chodím do práce, tak nemůžu moc streamovat v úzovkách nějak dlouho, ale snad hodinku, hodinku a půl pravidelně, jo. Takže díky, pokud jste tady byli a jak jsem říkal, další díly máte na YouTube, ty předchozí. Zatím se mějte, čau.